a je to tady. Prázdniny zmizely v nenávratnu a přestože byly letos mnohem delší, než by se na počátku roku zdálo, jsou definitivně za námi. Nastává čas podzimní, čas dožínek. Již za několik dní se na Semelském ostrově po roce opět uskuteční tradiční slavnost Semelský pecen. Tentokrát se můžeme společně těšit na jeho již 17. ročník. Ani v letošním roce na Pecnu nebude chybět dožínkový průvod městem, expozice hospodářských zvířat, ukázky historické i současné zemědělské techniky i kulturní program na pódiu před zámkem. Děti budou moci poměřit svoji šikovnost v připravených soutěžích a všichni bez rozdílu si pochutnají na nejrůznějších regionálních potravinách, medovině a dalších dobrotách. Předvečer Pecnu v pátek 11. září se můžete těšit na tradiční Djolík fest, přehlídku místních umělců a uskupení. Večer před zámkem zahraje oblíbená cymbálovka z lednice. Co se týká sobotního programu, vzhledem k aktuální situaci ohledně vývoje epidemiologické situace v republice, byla v tomto týdnu přijata některá opatření pro zajištění větší bezpečnosti návštěvníků. Ta se promítnou do již avizovaného programu, v němž tentokrát bude chybět tanková bitva na ostrově, vystoupení dětské taneční skupiny Disco Smiley Semily, koncert skupiny Krakatit a vyhlášení dvou soutěží Dobrý pecen a Podivíni mezi plody. Protože je však téměř jisté, že zahrádka pěstitelům navzdory koronavirovým komplikacím leckého Podivína nadělila, rozhodli jsme se pro tentokrát uspořádat alespoň fotografickou výstavu zajímavých výpěstků z vašich zahrad. Vyzýváme proto všechny pěstitele, aby plody původně určené právě do soutěže Podivínů vyfotografovali a fotografie s popiskem zaslali elektronickou poštou na adresu coufalova@mu.semily.cz. My s vaším svolením zařadíme vámi zaslané fotografie do galerie, kterou si poté na webových stránkách města budou moci prohlédnout všichni zájemci. Amatérští pekaři si budou muset počkat s pečením soutěžního bochníku na další ročník Pecnu, ale věříme, že získaného času využijí k vypilování nejoblíbenějšího receptu a za rok nás svým pekařským umem doslova ohromí. Vstup na dožínkovou slavnost bude možný ze dvou směrů z centra města, z Horovy ulice a od budovy České pošty. Východ z ostrova pak bude možný nejenom těmito dvěma vstupy, ale zároveň přes Bílou lávku směrem na regulaci. Upozorňujeme také, že veškeré rozlévané nápoje budou prodávány výhradně do vratných kelímků, které se pomalu, ale jistě stávají běžnou součástí všech městských akcí. S ohledem na průběžně přijímaná opatření vás prosíme, sledujte aktuální informace na webových stránkách a Facebooku města Semily. Věříme, že ani v letošním roce se Semelský pecen necháte ujít. Jste srdečně zváni.